Tak zase ráno, odpoledne, večer můžem se modlit, můžem se modlit. Ať to není stejný jako včera, loni, ať to není stejný, není stejný. Duševní obnova, k čemu se modlíš, když pak nevěříš. Všechny ty plány, sliby a řeči, že všechno se změní, už mě to nudí. Něco se stalo a najednou vadí mi běžný městský šramot. V uších mám špunty a slyším jen pískání. Zdá se to lepší než hudba, lepší než mluvení opilců v řízkání. S každým momentem znamená,